Takže čau a vítejte u dalšího dílu Pořadu na potítku. Dneska se stejně jako loni a předloni společně uděláme didaktický test z češtiny, který byl použitý na pro příjmačky na střední školy. Je to už ten čtvrteční, pokud budete chtít, uděláme ten páteční. A já tohle dělám celkem rád z několika různých důvodů. Jednak pokud jste devátáci a dělali jste příjmačky, můžete se podívat, jaké je správné řešení. Jednak tohle je užitečné i pro maturanty, kteří budou psát za chvíli didaktiáky maturitní, protože tyhle ty testy jsou založené na stejném principu. Jsou asi o něco málo jednodušší než ty maturitní, ale ne o moc, jak jsem si ověřil. A zároveň myslím, že je to zajímavé i pro lidi, kteří prostě nejsou ve škole. Můžete se podívat, jak dneska testujeme mládež, pokud se jedná o češtinu. A můžete pak nadávat nebo chválit, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. A já tentokrát jsem si to udělal dopředu, ten test, abych potom nestrácel čas. A to hlavně proto, že my to nebudeme stříhat tohle video. Jo, takže prostě, jak to teďka nahraju, tak to hodíme na YouTube. Jo, takže se i omlouvám případně, pokud budu někde smrkat nebo kašlat. Prostě nebudem to vystřihovat. Ale dobrá, pojďme na to, snad jsem nic nezapomněl. Klasika, 32 otázek, myslím, nebo 30. 30 otázek maximum 50 bodů. Nebudu vysvětlovat pravidla. Jo a ještě každý rok se mi potom ptáte, kdo vlastně jsem a jestli mi můžete důvěřovat. Jsem učitel češtiny. Důvěřovat mi úplně nemůžete, je možné, že udělám chybu, ale udělejte to takhle. Podívejte se na tyhle ty výsledky a potom běžte na Instagram na účet běžící češtinář, což je můj kolega, a taky tam dává výsledky z direktáků. A pokud oba dva to budeme mít stejně, tak je to na 99,9% správně. Protože pokud by dva Lidi s doktorátem z češtiny udělali chybu v přijímačkách na střední školy, tak je myslím problém v těch přijímačkách a ne v nás. Takže pojďme na to. První otázka, klasická, jako vždycky, na, roz, na rozehřátí, která z následujících věd je zapsána pravopisně správně. A hnedka tady první jsem si nezaznamenal správnou odpověď, jenom jsem si to podtrhal, ale správné je Dčko. Protože proč? Máme tady dvě místa, kde je možné udělat pravopisnou chybu. Jednak slovo zapomnětlivost a jednak tady schodu podmětu s přísudkem. No. A to slovo zapomnětlivost je tady psané buď z mn-e, nebo jenom z m-e. <kly> a tady to je klasika, že jo? Tady to m-e, -E, znáte to pravidlo připomněl, zapomněl, pomněnka, domněnka. Zapomnětlivost je příbuzné slovu zapomněl, takže píšeme m-e takže to může být jenom C nebo D. A druhá věc je schoda podmětu s přísudkem. No a zapomětlivost i roztržitost jsou ženského rodu. Takže v minulém čase v příčestí píšeme tvrdé I. No kdyby, to bylo, kdyby tam bylo něco mužského životného rodu, třeba zapomětlivost a král k Karel IV. něco způsobili, tak by tam bylo měkké, ale když jsou obě v ženském rodě, musí být tvrdé, takže správně je D. Teďka další máme výchozí text Úlham 2 až 5. Je to od Seiferta, rozhledna na Petříně básnička, tuším, je bloko sklína sbírka, krátce po válce vydaná, myslím, ale to je úplně jedno, to nesouvisí tady s, tou, tady s těmi úlohami. A jak to tak často bývá v didaktických text testech, tak kromě toho výchozího textu tady máme i nějaké vysvětlení, a tady je vysvětlené to, co je personifikace, tedy pokud se nějaká neživá věc chová jako člověk. <kým> v podstatě, ano, tady, tady ten příklad slunce se na mě smálo slunce se nemůže smát, je to prostě jenom metafora. Konkrétně personifikace, tedy přiřazení lidských vlastností něčemu neživému. Tak a co tedy máme dělat? Druhá úloha, která z následujících tvrzení odpovídá textu 1. <těk> je to Bečkov. v textu je zmíněná socha nejmenovaného svědce. mám to tedy potržené. Úplně na konci té básničky stojí, že svatý, jehož socha stál na úbočí, neviděl mě, měl zavřené oči. To je zároveň personifikace, samozřejmě, taky, ale to je teďka ještě jedno. Ale máme tedy, že svatý, jehož socha stála na úbočí. Svatý zkrátka znamená světec. Že? Svatý Karel, no, no to znamená, asi není svatý, nevím, svatý Václav je světec. Tak, C, nebo teda trojka, které z následujících tvrzení o první části textu je pravdivé, takže nezapomeňte jenom první část. A správně je, že v této části textu je personifikovaná, personifikovaná rozhledna. Jo, máte to opět tady. Rozhledna však rozkročena k jaru. Rozhledna nemůže být rozkročena, protože nemá nohy. Je to personifikace. Slyšela můj pláč. Rozhledna nemůže nic slyšet, protože nemá uši. Prostě. Rozumíme si. Takže je to personifikace rozhledny. Tak, čtyřka. Tady máme, že spojení. Dvě tvrzení které máme. A jedná se o slovní spojení bílé stroje v textu 1. Tady jsou zdůrazněné, já jsem ještě podtrhnul. A hm, máme tady dvě tvrzení. Jednak, že, že, to tvrzení použil Hinek, nebo to spojení, že ho použil Hinek, to je blbost úplně automaticky. Protože tady je sice Hinek zmíněný na začátku, Jarmilo, ach běda, kde je Hinek, ale to je očividný odkaz na máchu v máji, že jo? Ten Hinek v té básni nějak nevystupuje. <kly> A tady to druhé tvrzení, to je trošku komplikovanější, kde je napsané, že to, že to spojení bílé stroje nejspíše označuje letadla. No, jako je to tak, nejspíše označuje letadla. Protože on říká ten lidský subjekt, tedy ten, kdo mluví v té básni, že když byl mladý, tak se chtěl dát na letectví a potom se díval za bílými stroji. No, takže jako co jiného, bílého by letalo uh, po obloze a nebyl by to pták, že jo, než letadlo. Takže nejspíš to jsou letadla. Zároveň já osobně teda bych se při sestavování jakéhokoliv didaktického testu vyhýbal slovům jako nejspíše, protože to prostě je snadno napadnutelné, podle mě. No. Ale pokud teda přistoupíme na to, že ano, nejspíše se jedná o letadla, tak um, správná odpověď je D, tedy že um, pouze tvrzení číslo dvě je pravdivé. Už jsme si říkali, že to tvrzení jedna, že to spojení použil Hynek je blbost, že žádný Hynek v té básni nevystupuje to je jenom odkaz na máchu. <kly> nebo možná na tu suchu na Petříně, to je jedno. Tak a pětka, které z následujících tvrzení o slovesném tvaru podtrženém v textu 1 je pravdivé. Takže slovesný tvar pod, podtržený v textu 1 je tedy to slůvko ztráce Což opět jsem si říkal, že pro základní školy může být celkem obtížné. Protože ten tvar ztráce je, to je něco, s čemu se říká transgresiv nebo přechodník. A přechodníky slouží právě k tomu, co je tady zachyceno v, v možnosti C. Tedy tvar ztráce je vyjadřuje děj současně probíhající s jiným dějem. Jo? A to je přesně to, jak používáme přechodníky. Tedy, že když chceme vyjádřit v jedné větě dvě slovesa zároveň. Takže prostě sedíc v rohu místnosti kouřila dýmku. To je taková věta z učebnice, ale prostě zároveň seděla a zároveň kouřila. Takže on tady stejně zároveň prchal po svahu a zároveň u toho ztrácel rovnováhu. Jo, tady ty přechodníky, ty transgresivy, ono to není pro češtinu úplně přirozené a myslím, že už se to dneska ani moc neučí na základkách, ale prostě správná odpověď je C. Dobře, šesté cvičení nebo šestá úloha. Máme k větám přiřadit odpovídající tvrzení. Tak, a tady máme teda tři věty, jednoduché a máme určit um, slovní druhy v těch větách. Ne slovní druhy, <laughs> větné členy, pardon. To je ta nevýhoda toho, že nebudeme stříhat. A tady jsem si to oddělil graficky, uh, protože všechna ta tvrzení uh, tvrdí, že ta věta obsahuje podměta přísudek. Jasně, skoro všechny české věty obsahují podměta přísudek. Existují věty bez podmětu, ale to se nemusíme plést, prostě tady to tak není. No, a co teďka musíte umět poznat? Musíte poznat hlavně, co je předmět, co je příslovečné určení a myslím, na co je ta úloha především zaměřená, i přívlastek schodný a neschodný. Jo, opět, to je něco, s čím jste, myslím, na základní škole strávili spoustu času. Není to úplně lehké. Já si pamatuju, naše učitelka na základce na češtinu taky neuměla rozeznat přívlastek schodný a neschodný, ale <kly> vysvětlím, jak to funguje. A první věta je teda, někdo sestře poslal milostný dopis. A to odpovídá tomu tvrzení číslo jedna. V podmětu a přísudku tady máme dva předměty a přívlastek schodný. Takže jak to je? Někdo je podmět, poslal je přísudek a teďka někdo poslal co? Dopis. To je předmět a stejně tak je předmět sestře. Dopis je předmět ve čtvrtém pádu, sestře je předmět ve třetím pádu, takže to obsahuje dva předměty. A přívlastek schodný je v tom případě slovo milostný. No, protože přívlastek, co dělá přívlastek? Nějak rozvíjí uh, jakékoliv podstatné jméno. A tady ten přívlastek milostný rozvíjí slovo dopis. Takže to musí být přívlastek a je schodný nebo neschodný. No, pokud je to přídavné jméno, tak uh, většinou bude ten přívlastek schodný. Navíc stojí před tím podstatným jménem, které rozvíjí, a co je tam to poslední pravidlo? I kdyby, kdyby to bylo použité v jiném pádě, tady to spojení, milostný dopis, tak by se změnily tvary obou těch slov. Takže, nevím, oháněla se milostným dopisem. A to by byl sedmý pád a změnilo by se jak, jak ten předmět, dopisem, tak by se změnil i ten přívlastek, milostným. Takže to je přívlastek shodný. Tak, druhá věta. Učebnice angličtiny dostanou žáci později. To odpovídá tvrzení E. Dobře, opět, obsahujeme, máme tady podmět a přísudek. To znamená, žáci je podmět a dostanou je přísudek. A co tu máme dál? Um, máme tady nějaký předmět. Protože žáci dostanou koho co učebnice. Takže to je předmět ve čtvrtém pádu. Tak. A teďka, uh, jedna, která máme příslovečné určení. Příslovečné určení času později. Jo, protože kdy dostanou ty žáci ty učebnice později. Takže to je čas příslovečné určení. A teďka tady konečně bude ten přívlastek neschodný. Protože tady to slovo angličtiny rozvíjí to podstatné jméno učebnice. No, jaké jsou to učebnice? Učebnice angličtiny. Ale jednak to slovo je až zatím podstatným jménem, které rozvíjí. To je jeden typický příznak přívlastku neschodného. Druhák není to přídavné jméno, jo? je to příslovce. A kromě toho, pokud bychom to použili v jiném pádu, tady to jsou sloví učebnice angličtiny, tak to slovo angličtiny by se nezměnilo. Takže pff, mával kolem sebe učebnicí a opět by to bylo angličtiny. Takže ten předmět by se změnil, přívlastek ne. Takže to je přívlastek neschodný. A poslední věta, třetí. Příchozí ochotně podepsali prezenční listiny. To je D. -čko. Tedy opět um, máme podměta přísudek. Podmět je příchozí, i když se to tváří jako přídavné jméno. Podepsali je přísudek. A teďka co tu máme dál? Um, <kly> máme samozřejmě předmět a to je listiny. Podepsali koho co? Listiny. Slovo prezenční je opět přívlastek shodný. Už nebudu vysvětlovat proč už jsem to říkal jednou, ale prostě přídavné jméno rozvíjí podstatné jméno, změnilo by se v jiném pádu, mával kolem sebe prezenčními listinami a je, je až je před tím podstatným jménem, takže to je přívlastek shodný. A máme tady i příslovečné určení a to je to ochotně, protože jakým způsobem ho podepsali nebo jak ho podepsali ochotně. Takže to je tak. Sedmé cvičení, Sedmá úloha. Ke každé z následujících podúloh napište současné, to znamená nezastaralé, nespisovné slovo, které odpovídá zadání a zároveň není vlastním jménem. Vlastní jméno by byl Karel, že jo? A teďka teda musíme si přečíst to zadání, opět už to tady mám napsané, ale vysvětlím, jak jsem k tomu dospěl. Takže napište podstatné jméno, to bude důležité. V prvním pádě čísla jednotného je jednoslabičné, dobře. Ale co je nejdůležitější, je příbuzné ze slovem říkat. Takže to musí být něco říkat, řeč, říkal, říkanka a tak dál. No, musí to být podstatné jméno, takže říkal nefunguje. Musí to být první pád čísla jednotného a musí být jednoslabičné. A už tímhle tím je, myslím, jasné, že se jedná o výraz řeč. Protože řeč, že jo, podstatné jméno rodu ženského, skloňuje se podle vzoru kost, protože řeč bez řeči jako kos bez kosti, a má jenom jednu slabiku, řeč. Takže to nemůže být říkanka ani nic jiného, prostě tady není jiná možnost. A 7.2, tady to bude odvozené od slova, od slovesa rovnat, ale opět bude to podstatné jméno. No. A v prvním pádě čísla jednotného je tříslabičné. slabičné. Tady by to mohly být dvě slova, že buď rovnání nebo srovnání. A to by se dělo na všechny ty podmínky, protože obě se skloní podle vzoru stavení, ale musí obsahovat předponu. Takže to je předpona s. Dobře, rovnat a předpona s, srovnat. Takže tím nám odpadá možnost, že by to bylo jenom slovo rovnání. Hmm. Teďka ještě přemýšlím, jestli by to nemohlo být narovnání. Nemohlo, protože má čtyři slabiky. Dobře, takže to je řeč a srovnání. Fajn. Pak tady máme opět výchozí text, kulhám 8 až 12, a to je text, který je očividně vzatý z nějakého sci-fi románu nebo sci-fi povídky, nevím, neznám to, Chambersová dvě místa na slunci. Musím se přiznat, že jsem se v tom hrabal celkem dlouho, když jsem si to dělal tady ten didaktiák protože jak je dobrým zvykem autorů těchto text, testů, tak oni tam strašně rádi dávají nějaké texty se smyšlenými rasami nebo které se odehrávají v nějaké kultuře, které my nerozumíme. minulý rok tam bylo něco s mongolskem nebo s Čínou, takže to není úplně snadné, ale zkrátka to popisuje to, že nějaké dvě mimozemšťanky se pokouší spáchat nějaký zločin, jsou tady popsané nějaké jejich vlastnosti, které jsou specifické pro jiné mimozemské rasy a tak dál, to si přečtete sami, nebo už jste to sami četli. A co teda máme dělat? První úloha číslo 8, klasika opět, rozhodněte, jestli je tvrzení, jestli vyplývá jednoznačně z výchozího textu. Tak. A první, co tady je, tak je, že Tixis zanechala na dveřích jo jeho kanceláře vzkaz adresovaný Sidře a tak. Jak jsem říkal, je to zákeřný. Prostě máme tady spoustu men, různé rasy mimozemské, ale Zkrátka z toho textu vyplývá, že tady na té kanceláři ta Texis sice zanechala nějaký vzkaz, ale nebyl určený těm dvěma dívkám. Vidíte, tady to šlasem již domů, vaše požadavky budou vyřízeny ve vedlejší kanceláři. To je klasický úřednický univerzální vzkaz. A navíc to nebylo na jo jeho kanceláři, ale na, na té kanceláři té Texas. Takže i kdybyste chtěli argumentovat, že to možná bylo určené jim, i když to nevyplývá jednoznačně z toho textu, tak úplně to zabíjí tu možnost, že to bylo na té Jojeho kanceláři. Tady nevím, jestli to má číst George nebo Joche, to je úplně jedno. Budu číst Joje. A 8.2. Ten Joje si všiml, že následkem požití léku se zdravotní stav, tak to je jméno, v průběhu setkání zhoršil. To mám tady poznačené, že je až skoro na konci a je tady napsané, že ten joje se podíval na tak a netaktně podotkl, nevypadáte zcela zdravě. Ale nikde tady není řečené, že, její zdrav, že si to, že si všiml toho, že si její stav zhoršil následkem požití léku. Prostě jenom jí říká, že nevypadá zdravě, ale neříká nic o tom, co se stalo. To, že jí po koktejlu otekl jazyk, to říká až ta její kamarádka, nikoli v ten joje. Takže to taky není pravda. Třetí je, že Jo je v závěru setkání odhalil, že mu Sidra a tak ložou a nabil přesvědčení, že jsou to studentky. Opět to z toho textu nevyplývá. Um, oni tedy říkají, oni se jako mezi sebou, když ten chlapek odejde, tak oni se ptají sami sebe, jestli si všiml toho, že, že jsou to zlodějky. Ale my, nevíme, my to nevíme s jistotou. Že tady je napsané, že on odhalil, že mu lžou. To nevíme. Ne, nevyplývá to z toho uh, explicitně. A poslední Sidra nesla znalibostí, že kvůli vymazanému protokolu upřímnosti musí na jo jeho otázky odpovídat nepravdivě. No, tady je sice zmíněný protokol upřímnosti, takže to je asi nějaká robotka nebo prostě mimozemšťanka, které je, pro kterou je vlastní to, že musí být upřímná, ale někdo ji tu upřímnost vymazal uh, a navíc ještě na to vděčně pomysleli. Takže nikoli s nelibostí, ale s vděkem. Byli rádi za to, že nemusí být upřímné, takže to taky není pravda. Takže klasika, klasický psychologický trik, že, si říkáte, že by všechny čtyři byly špatně, to není možný. Jedna musí být správně, ne, všechny čtyři jsou špatně. Tak, deváté cvičení, vypište z první části výchozího textu dvě zájmena. Tak, tohle je celkem jednoduché, protože ta první část výchozího textu je velice krátká, ale ta zájmena jsou je a vaše. Máme tedy i zakrouškované v tom výchozím textu, protože když došli na místo, čekalo je nemilé překvapení. To je, je zájmeno, odkazuje k těm dvěma holkám, takže je to zájmeno ony, ale ve, čtvrté, ve čtvrtém pádu v množném čísle. A pak je tedy vaše požadavky budou vyřízeny, vaše, že jo, je zájmeno, jednoduché, můžeme jít dál. Tak, desítka, kterou z následujících možností je nutné doplnit na vynechané místo ve výchozím textu, aby dané souvětí bylo gramaticky správné a zároveň se v něm uplatnil stupňovací poměr. No. Takže tady si můžeme najít to vynechané místo a nastavit to tak, abyste viděli i všechny možnosti. Tak, a v tom výchozím textu je napsané, že vynechala vizuální odpověď a že to vypadalo divně. A teďka. Néli až nezdvořile, tudíž nezdvořile, li dost nezdvořile, tudíž dost nezdvořile. <kým> no, a ten stupňovací poměr nám tedy uh, vyjadřuje to spojení ne až. Tím vlastně končíme. Tudíž, až nezdvořile. Uh, tady je problém v tom, že by to nebylo gramaticky správné, protože tady je dlouhé E, takže by to bylo přídavné jméno nikoliv uh, příslovce a zároveň i logicky to nejle až nezdvořilé je jediné, co dává smysl. I když o logice se tedy nemluví, ale prostě to tak je. Tak a jedenáctka, ve které z následujících možností je uvedena dvojice slov, jež nelze v kontextu výchozího textu považovat za antonyma. Nebudu to procházet všechno. Mimochodem antonyma znamená slova opačného významu. Opozita se taky někdy říká, a všechna tady ta slova můžou být antonyma, Můžou vyjadřovat opačný význam, ale tady to slovo jistě nejistě, v tom výchozím textu je napsané, jistě ty jsi mě o tom informovala. Jo? A jistě je v tomhle případě prostě jenom částice. Jo? Není to, uh, není to při, uh, příslovce. A jistě nejistě by vyjadřovali opačný význam, pokud by bylo, já nevím, uh, jistě se na něj podíval, nebo nejistě se na něj podíval. No. Ale tady to jistě znamená to též jako jasně, určitě, je to jenom potvrzení e, nějaké, nějakého názoru nebo nějakého tvrzení. Tak, dál, dvanáctka, v druhé části výchozího textu, prostřednictvím přímé řeči hovoří. No, tady to bylo nejtěžší, prostě nebudu to celé vysvětlovat, ale musíte si tam projít e, různé symptomy toho, kdo náleží ke které rase, kolik je tam postav a která z nich mluví. Jo. A teďka my z toho textu zjistíme, že ten kurátor Joje je Aeluon, což je rasa, že jo? nebo spíš národ. Ačkej, to je to divný vlastně, protože rasa by se asi neměla psát s velkým písmenem, ne? Běloch, Černoch. Ale Aeulon se píše s velkým písmenem. No, to je jedno. Prostě je to rasa. Ano, je tady napsané pro rasu Aeulonů. Dobře. A víme, že tady ten Joje, ten kurátor, je, je ten mimozemšťan. A stejná mimozemšťanka je i ta tak. No, protože oni se spolu baví prostě nějakým způsobem typickým pro tu její rasu, ale zároveň ona udělá něco, co pro tu rasu typické není a to, co udělá, tak je považované za vstřícné gestu vůči cizincům, v tomto případě vůči sidře. Takže ta sidra je nějaká jiná rasa než ta tak a než ten joje. Takže máme dva příslušníky stejné rasy, jedna je příslušnice jiné rasy, takže máme celkem tři postavy a mluví všechny tři. Prostě to tak je, nebudu to už vypisovat, ale tady ten joje mluví, takže to vypisuju. <laughs> Potom ta tak tady mluví a na konci mluví i ta sidra. Ostatním není dobře, zalhala sidra. Takže všichni tři mluví. Tak, to byl celkem těžký výchozí text podle mě, ale na druhou stranu i zajímavý. Doslova jsem, jsem se u toho bavil, když jsem hledal, kdo je která rasa. Tak teďka 13. cvičení, opět klasika oddechovka. Máme najít, které jsou věti napsané pravopisně správně anebo špatně. A tady jsou všechny správně s výjimkou toho prvního. Protože tady máme klasických tak, jakmile přebyl na stěnu první lištu. Jo, přebyl znamená vzal kladivo a hřebíkem tu lištu přimlátil, takže to musí být měkké i. Slovo přebyl s tvrdým i existuje, ale třeba to znamená, že jako něco přebylo, to znamená, že Uh, nevím, k sedmi studentům přibyl ještě osmý, který přišel pozdě, nebo něco v tom smyslu. I jako vlastní jméno existují obě varianty, že jo? Znám Honzu přibyla, i Honzu přibyla. Jeden Honza přibyl je s měkkým i, druhý s tvrdým i. Ale jinak tady jsem se na to koukal a ty zbývající tři věty jsou správně. Je možné, že jsem udělal chybu. Opět podívejte se ještě na stránky běžícího češtináře můžete to srovnat. Tak, výchozí text 14 je velice krátký. A je to takové to klasické, že máte doplňovat správné tvary přídavných men. A tady jediné zákeřné je to, že v podstatě oba ty tvary přídavných men jsou shodné přívlastky, i když se vyskytují až za tím slovem, které rozvíjí. To což trošku jde proti těm pravidlům toho, jak poznáme přívlastek shodný a neschodný, která jsem zmiňoval asi před deseti minutami. Ale tohle si myslím, že zvládnete prostě jazykovým citem, že nemusíte znát žádné pravidlo. Prostě dítěti zvyklému být středem pozornosti může nástup do první třídy činit problémy. Komu čemu dítěti zvyklému. A stejně tak během času stráveného ve škole prostě tohle cítíte, já nevím, co k tomu vám říkat. Pokud umíte mluvit a psát, tak tady za cvičení je prostě dva body zadarmo. 15. Další klasika, která nechybí v žádném didaktickém testu, ani maturitním, ani v příjmačkovém, máme seřadit za sebe č, kolik, šest různých úryvků z textu, tak aby na, aby na sebe navazovaly. Tohle už jsem taky zmiňoval v mnoha, mnoha videích, jak máte postupovat. Jo, začnete, začnete, začnete tím, že si najdete nějakou z těch pasáží, která nemá žádné znaky toho, že na něco navazuje. Takže není tam žádné zájmeno, které by k někomu odkazovalo, není tam přímá řeč, přímou řečí nebudeme začínat úryvek a tak dál. A už to, že přímá řeč je v polovině těch úryvků, nám naznačuje, že Ačko, Cčko, ani Fko nebudou první a teďka ta zájmena, která k něčemu odkazují a proto to nezačíná. Tady v tom D je napsané, měl jsem vyzkoušeno, že v téhle pozici. takže ta tato pozice k něčemu odkazuje, nebudeme tím začínat. A potom tady je, host v přízemí byl ale každopádně. to zase něco neguje takže tím taky nebudeme začínat. Ovšem, v Bčku, když otec přivedl Andreu do holandské vily poprvé, Sandy přišla k sestře do pokoje, bla, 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 tímhle můžeme úplně klidně začít. Takže první bude Bčko. A teďka, jak víme, že další, co navazuje, je Ačko, jak tady mám napsané. <kým> no, a to je proto, že ona říká, ta Sandy, otec tu má návštěvu a rád by vás s ní seznámil. A teďka úplně pěkně navazuje to, Někoho z práce, to znamená, jakou tady má návštěvu, někoho z práce, vyzvídala ta sestra, a kromě toho dál odpovídá ta Sendy, která mluvila předtím, takže Ačku bude druhá z těch vět nebo druhá z těch pasáží. Tak, a zase tady už máme pěkný návod, protože to končí uh, otázkou, kde máš bráchu. A odpověď na otázku, kde máš bráchu z těch zbývajících, rozhodně není, abych měl soukromí, ale je to odpověď u okna. Kde je brácha? Brácha je u okna. A opět další znaky, další signály toho, že tady pokračujeme, je i to, že... Pardon mě, někdo volá. Je i to, že tady tam Maeve nebo mévé a Sendy jsou opět obě zmíněné. <těk> Takže další je F Tak A zase jak budeme pokračovat? Najdeme si konec té pasáže a je tady Proč se tu schováváš? Takže zase budeme hledat odpověď na otázku Proč se tu schováváš? A najdeme ji v pasáži C. Proč, abych měl soukromí? Odpověděl jsem. Tak. A teďka ty poslední dvě, tam, se, tam, musím přiznat, že jsem chvíli nad tím přemýšlel, protože on tady mluví o tom, že když se za ním zatáhnou závěsy, ocitne se ve vlastním světě. A tady jsem si jako říkal, že nevím úplně přesně, co na to má navazovat. Protože když tady je to, měl jsem vyzkoušeno, že v téhle pozici dohlédnu někam, tak jsem si říkal, že to se celkem dobře shoduje s tím, když si za tebou zatáhnu závěsy. No. Ale problém je, že potom, když se na to podíváte podrobně, přečtete si obě ty pasáže, tak zjistíte, že on potom vylezl ze skrýše u okna, vyšel na chodbu a lehl si na koberec nad schody, protože věděl, že z té pozice dohlédne mezeru mezi sloupy, zábradlí až do salonku. Že on na sloupech je zábradlí, takže to dává smysl, že nejdřív je E, pak je D. A tenhle to myslím bylo jediné trošku těžší. Pokud máte A, B, A, F, C, D, E, tak je to pochopitelná chyba, podle mě. Nemusíte se stydět. Tak, šestnáctka, vypište v každé z následujících vět základní skladební dvojici. To je podměta přísudek. A základní dvojice musí být zapsány pravopisně správně, ale já jsem to neto nevypisoval, protože tady s tím se mi hrozně blbě píše, tady s tou věcí, ale Uh, prostě podměta přísudek. Takže v první větě závan horského větru byl uh, osvěžující, podmět je očividně závan, a přísudek byl osvěžující. Žeho přísudek ze zesponou, to byl je součástí přísudku. Uh, Byr to byl tady neznamená jako existovat, ale je to tam prostě jenom uh, proto, aby ta věta držela pohromadě. Takže závan byl osvěžující. A stejně tak ve druhé větě mohli by dnešní lidé vůbec žít bez moderních techniky a dalších vymožeností. Takže podmět je kdo co, lidé, a mohli by žít, to všechno je součást přísudku. Opět, vlastně tohle znáte. 17. výchozí text, papírového robota vyrobíme ze šesti krabic, bla, bla, bla. A máme určit jednak, jaký je to žánr, nebo slohový útvar, a buď to může být popis, nebo líčení. Popis pracovního postupu tedy. A v tomhle případě je to očividně popis pracovního postupu. Říkají nám tady návod na to, jak slepit robota z krabic. No. A teďka ale tady zbývá nám tady Ačko a Cčko. A co tu máme řečeno dál? Že vykazuje nedostatky. Očividně. Ale jaké nedostatky? Některé kroky na sebe logicky nenavazují v Ačku, anebo v Cčku. Logicky na sebe sice navazují, ale chybí přesné rozměry krabic. No. Rozměry krabic sice chybí, ale ty kroky na sebe nenavazují. Já jsem si to četl, ten návod, a je to prostě strašná slátanina. Podle toho byste žádného robota nepostavili. Možná ano, pokud by tam byly nějaký, nějaká čísla a obrázky, možná byste to zvládli, ale prostě ta celá tady ta věta vůbec, nebo celá tady ta pasáž vůbec nedává smysl, takže ty kroky na sebe logicky nenavazují. <kly> takže to byl jenom krátký ten výchozí text. A další, to je nějaké oznámení nebo něco v tom smyslu. Tedy, že se konal veletrh svět knihy. Ten se mimochodem bude konat za chvíli, tak i v našem reálném světě. A <hým> vlastně tady vůbec nejde o pochopení toho textu. Jediné, co máme udělat, je najít ve výchozím textu čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou, a napište je pravopisně správně. Opět, já je nebudu psát pravopisně správně, protože se mi nechce psát tady tím nástrojem na počítači, jenom vám to řeknu. A první chyba je tady v té větě, že čtyřdenní událost je nejvýznamnějším svátkem literatury. No, jak tady zjistíte, že tam má být mno e, významnějším? No, řekne, tady to je třetí stupeň, že jo, superlativ, nejvýznamnější. Řekněte si první stupeň, pozitiv, významný. Jo, tam je významný, tam, tam vás ani neláká to n vynechat. No a když je to tak v prvním stupni, tak to tak bude i ve třetím stupni. Významný, významnější, nejvýznamnější. Takže tohle je špatně, má tedy být N. Potom tady je s ním je S5, bohatý doprovodný program. Tady má být samozřejmě S, S5. A já, abych řekl pravdu, tak já, si, já tady to S, Z prostě určuju podle pocitu. Že prostě, když, já, když to vidím, tak vím, jak je to správně, protože jsem už přečetl hodně, hodně textů. Ale myslím, že tady to pravidlo zní tak, že jako něco je dané dohromady. Jako spolu. No, takže s pětý s něčím. Tak, potom tady máme tradičně s tvrdým i, to má být samozřejmě s měkkým i. Je to cizí slovo, nevím teďka, jestli z latiny nebo řečtiny, ale prostě není to slovanský výraz, takže pod se nemusí psát tvrdé i. Opět, prostě tady to by vás mělo praštit do očí, když vidíte tradičně, tak to vypadá strašně. A poslední, i tady jsou ty knihomoly, Pro další ročník přivítá velké i malé knihomoly. Takže ten ročník přivítá koho, co? Čtvrtý pát množné číslo a knihomol bez knihomola, jako pán bez pána, takže přivítáme pány, přivítáme knihomoly, takže tady má být tvrdé i. Takže nejvýznamnější zpětý tradičně knihomoly. Tak, co máme dál? Výchozí text Kulham 19 až 23. Jo, to je, to je fakt pěkný výchozí text, že jsem se z ní i dozvěděl celkem zajímavé věci, které jsem předtím vůbec nevěděl. Je to o nějakých záhadných stavbách, které se našly ve Skotsku, ty stavby se jmenují Brochy, a zároveň je to stejně jako v minulých ročnících úloha, která je do nějaké míry matematická. Není to je žádná složitá matika, ale musíte umět počítat, abyste tady ty úlohy odvozené z tohle výchozího textu zvládli. Tak. A co tady máme? Ještě tady máme potom druhý text, který něco vysvětluje. A to jsou dvě věty. V jedné z nich lze jednoznačně určit, co je podmět, ve druhé to není jasné, jestli se jedná o podmět nebo o objekt. Jak se řekne objekt? Předmět. Jo. Takže tady ten případ hádků vyvolal stres. Jasné je, že stres je podmět a hádka je předmět. Před hádku je ve čtvrtém pádu, stres v prvním. Navíc ten přísudek určuje i to, že se jedna, že podmět je stres. Protože kdyby podmět byl hádka, tak by to byla hádka vyvolala stres. Zatímco v té druhé větě spor vyvolal stres, tady nemáme žádný indikátor toho, co je podmět a co je předmět. Prostě spo, spor mohl vyvolat stres, nebo stres mohl vyvolat spor, a ani gramatika, ani logika nám neříkají, co je podmět, co je objekt. Ale dobře, pojďme na úlohy. Máme rozhodnout o každém z následujících tvrzení, které jestli jednoznačně vyplývá z textu. A první jednička, první broch byl na území Skotska postaven před více než dvěma a půl tisíci lety. Tohle je ta matematická úloha, jak jsem říkal, protože tady je zmíněné, že ty první brochy byly na území Skotska postavené v 6. století před naším letopočtem. To znamená někdy mezi lety 500 až 600 před naším letopočtem, takže i kdyby byly postavené v roce 501 přenalo, tak by to bylo teďka nějakých 2524 let. Takže by to vždycky bylo víc než 2500. Takže ano, to tvrzení je pravdivé. <těk> Dvojka vnitřní průměr dochovaného brochu je v nejvyšším místě této stavby menší než 15 metrů. Tady si musím přiznat, že nevím, jako vnitřní průměr, vnější průměr, co je to vlastně vnější průměr, ale to je úplně jedno. Každopádně je tady napsané, že je menší než 15 metrů. A to je pravda, my to víme proto, že tady píšou, že u země se ten průměr pohybuje mezi 10 až 15 metry. Takže maximální možnost u země je 15 metrů, ale směrem vzhůru se zmenšuje. Takže to jde do takového kuželu nebo pyramidy nebo něčeho takového. Kuželu. <laughs> S uříznutým vrškem. To je jedno. Cylindr. Ale prostě pokud má maximálně 15 metrů u základu a zmenšuje se, tak u vrcholu prostě musí mít méně. Nevíme kolik, ale méně než 15 metrů. Takže ano, tohle tvrzení je taky správné. Tr Trojka všech 20 členů komunity, která obývala brochy, v tehdejší společnosti zastávalo vysoké funkce. No. Tady máme napsané, že v jedné věži mohlo žít odhadem až 20 lidí včetně služebnictva. Takže služebnictvo očividně nezastává vysoké funkce. Takže ne, není to pravda? A v mezeře mezi vnější a vnitřní obvodovou zdí Brochu byly obvykle schody, po nichž bylo možné si dostat z nádvoří do vyšších pater, to je pravda, a to tedy je v podstatě doslova napsané. Věže mají dvojité obvodové zdi, v mezeře mezi vnější a vnitřní zdí se nacházejí schody, které vedly z nádvoří do vyšších pater. Opět schody bylo možné se dostat z nádvoří do vyšších pater, to je úplně očividně ano. Tak. Dvacítka, která z následujících možností patří na vynechané místo v textu. To je, kde je to vynechané místo? Tady. Takže tady je, že o tom, kdo a za jakým účelem postavil ty brochy, vědci vedou dlouhá léta diskuze. Vynechané místo? Zatím totiž nebyly všechny rozvaliny z dané oblasti proskoumány. Hm. Tady to znamená, že správnost pět je správnost pětě Že známý není přesný počet postavených věží protože neproskoumali všechny Rozvalené z té oblasti, takže možná ještě objeví nějaké nové věže. Možná jich tam bude víc. Žádná z těch dalších možností nebudou to už procházet, ale žádná prostě nedává smysl. Logicky a myslím ani gramaticky. Potom 21, které z následujících tvrzení o dvou větách potržených v textu 1 je pravdivé. A teďka tady budeme pracovat i s tím druhým textem, tedy jestli lze nebo nelze určit, co je podmět a co je co je předmět. A správně je áčko. Tady, že obě věty jsou typu A, to znamená, v obou potržených větách lze jednoznačně určit, co je podmět, co je předmět. Tady je potržené nepřítel by snadno kamenou stěnu zdolal. Jo? Takže zdolal značí, že to je mužský rod, nepřítel, kamená stěna je ve čtvrtém pádu, není tam zdolala, takže je úplně jasné, nepřítel je podmět. A ve druhé větě, protože brochy neměly okna. No, tady ta koncovka neměly nám říká, že podmět musí být brochy, protože kdyby, kdyby podmět byly okna, tak by to bylo okna neměla. Nikoliv neměly. A i logicky, že jo. Pokud víme, co je broch a co je okno, tak okna nemůžou nemít brochy. <laughs> Ale už jenom gramaticky, prostě ta koncovka Y nám říká, že brochy jsou podmět. Takže Ačko. 22. Které stvrzení odpovídá textu? A správně B, tedy že v textu je zmíněna hypotéza, že brochy mohly sloužit jako obrané pevnosti. Její pravdivost je však následně spochybněna. To tedy máme v tom textu, v té pasáži, že mohly tedy plnit funkci obraných pevností. Tady to je hypotéza, že sloužily k vojenskému účelu. Ale hned je dodané, že ta hypotéza má háček. Nebyly nedobytné, nepřítel by stěnu snadno zdolal, což prostě znamená, že ta hypotéza je spochybněna. Tak. Um... A ty ostatní možnosti jsou opět kraviny, takže to musí mít béčko. 23, které z následujících tvrzení o slově dobytek tučně vyznačené v textu 1 je pravdivé. Slovo dobytek, který máme označený. A na nádvoří v přízemí byl zřejmě ustájen dobytek, což znamená, že tady to je použité ve významu prostě kravičky. A... <kly> A je tady napsané, že správně je C, tedy, protože v textu 1 to není citově zabarvené. Pokud použijeme slovo dobytek pro označení skotu, krav, tak to není citově zabarvené. To je prostě neutrální označení. Ale zároveň ve větě ten mladý právník je ale dobytek, tam už to citově zabarvené je. Protože ten mladý právník očividně není krevečka, ale je to člověk. Ale to, že je dobytek, je citově zabarvené označení toho, že se chová zprostě nebo nevhodně. Nebo já nevím, jak přesně se používá ten, ta urážka, že někdo je dobytek. Tak, další krátký výchozí text. O nějaké taková anekdota o Víťovi, který jezdil dlouho do práce, tak se našel nové místo a ta firma se přestěhovala a on zase jezdil dlouho do práce. A celé to cvičení se točí kolem toho, že ten Víťa použije ustálené spojení dostat se z bláta do louže. A teďka dvě z těch možností tvrdí, že Víťa popletl ustálené spojení. Že správně dostat se z bláta pod okap. No ale to, to, to je jedno. To, zvla, dostat se z bláta pod okap i z bláta do louže, obě tady ty pořekadla se používají nebo pořekadla ne, ustálená spojení, to je jedno. A, takže nám zbývá jenom Bčko a Dčko a tedy, že tím vyjádřil nespokojenost s tím, že se jeho situace nezlepšila. No, to je přesně to, k čemu slouží slovní spojení dostat se z, bláta do louže. Tedy, že ze špatné situace se dostanete do jiné špatné situace. Takže prostě Bčko je správně. A tady to D, -čko, že je neseriózní jednání, odmítáné z odpovědnost, o tom se tam prostě nic neříká. To, že se firma přestěhuje, není neseriózní jednání. Na to má právo tak, výchozí text Kulham 25 až 28. To je takový, myslím, taky pěkný textík o historii vysavačů. Je tady popsané, jak nejdřív se používala košťata a pak začaly používat velice komplikované vysávací stroje, bla, bla, bla. A co máme teda určit? V úloze 25, klasika, je to pravda, není to pravda. Takže jednička model Lux 1, výrobek společnosti Electrolux, byl uveden na trh v minulém století. Ano, protože tady píšou, že nejdřív teda roku 1907 vynalezl někdo vysavač a za pár let pronikly vysavače i do Evropy. Takže pár let po roce 1907 rozhodně není z nějakých 93 let, ale něco mezi dvěma až pěti lety třeba, nebo dvěma až deseti lety, takže to muselo být někdy v letech 1910 až 1920, což znamená, že to bylo v minulém století. Ano. Dvojka během procesu vysávání bůtovo zařízení fungovalo výhradně na koňský pohon. Hele, ani si nemusíte číst ten text, abyste pochopili, že to je naprostá kravina. Na koňský pohon funguje nějaký dostavník, ale ne vysavač elektrický. C, nebo teda trojka, patent na vysavač koupil zakladatel jedné americké firmy v roce 1908, to je pravda. Protože tady je, že ten vysavač Spengler vymyslel v roce 1907 a o rok později ten patent prodal zakladatel americké firmy. Takže ano, v roce 1908 zakladatel americké firmy koupil patent na vysavač. A čtyřka, velká hlučnost bůtova vysávacího zařízení vyvolala demonstraci nespokojených občanů Londýna. To není pravda, kde tady je pouze napsané, že kvůli tomu rámusu se Londýňané stěžovali. Jo, ale stěžovat si není demonstrace. Demonstrace je, když jdete na náměstí a řvete prostě fialový hnus, nebo co řvete dneska na demonstracích, ale to, že si stěžujete, to je prostě, ježiš, to je otrava, jak jsou ty sousedi hluční. To není demonstrace. Tak, 26. Vypište z druhé části výchozího textu tři podstatná jména, která jsou v textu užita v šestém pádě. Takže druhá část textu, opět nebudu je vypisovat, jenom se mi je podtrhnul. Takže v první slovo v šestém pádě je v dějinách, protože v kom, v čem, dějinách. Druhé slovo je při úklidu, bez té předložky, že? úklidu jenom. Takže při kom, při čem, okom, očem, úklidu. A poslední tady. Na trhu se objevil model, objevil se na kom, na čem, okom, očem, šestý pád trhu. Takže trhu, dějinách, úklidu. Vtipné je, že ani jeden z těch šestých pádů není s předložkou O. Že Dobře, většinou šestý pád si spojujeme s předložkou O tady to tak není. To je trošku asi zákeřné, ale jinak pokud, si, pokud umíte používat pádové otázky, to koho, čeho, komu, čemu, na kom, na čem, o kom, o čem, tak byste s tím neměli mít problém. Uh, 27. Které z následujících tvrzení o slove se tučně vyznačeném v výchozím textu je pravdivé? Slove se tučně vyznačené je vžil se. Jo, pro se rázem vžil název lux. A <kly> máme tady teda určit, v jakém významu je použité sloveso vžil. A máme tady dvě možnosti, buď stal se obvyklým, nebo přizpůsobil se soužitím. Správně, stal se obvyklým. Jo, přizpůsobit se soužitím by bylo nejspíš sžil, že jo, sžil, ne vžil. A stal se obvyklým a co nám potom odlišuje Bčko od uh, d Dčka, to, že ho lze nahradit buď slovem ujal se nebo vcítil se. Jo? A tak tady můžeme říct, že pro vysavač se ujal název lux. Jo? Že prostě lidi ho začali používat. Jo? Nikoliv vcítil se. že jo? Vcítit se můžete do nějakého člověka prostě pomocí toho, jak se tomu říká, toho, co nemám, když jste schopný číst emoce jiných lidí. Ale nemůžete to udělat s názvem vysavače. Jaké sakra to slovo? Asertivita? Ne. Napište mi to do komentářů. 28. Které z následujících tvrzení o zájmenu potrženém ve výchozím textu je pravdivé? Takže zájmeno potržené ve výchozím textu. Aha, tady které. A empatie je to slovo, na které jsem si nemohl vzpomenout. Děkuji za připomenutí. Um. Takže, které je pravdivé, které tvrzení o zájmenu je pravdivé a správně je teda Dčko. Měli jsme určitě, jestli to je množné nebo jednotné číslo v první řadě. A potom i se odkazuje ke slovu zařízení nebo drožky. No. A když se na tu větu podíváte, tak tady je, že koňmi tažené zařízení o velikosti drožky, které se strojil bla bla bla. Takže on se strojil koho? To zařízení. Jednotné číslo. A to zařízení bylo o velikosti drožky. To, které se nevztahuje k drožce, ale k zařízení. Takže správně je tady to D. -čko. Jo, i to v jednotném čísle. Jaké je zařízení? Které? A odkazuje ke slovu zařízení. To už jsem říkal. Tak. Um, výchozí text kůloze 29. Máme určit, které kolik obsahuje pravopisný chyb. Jestli žádnou, nebo... 3 nebo jak to tady je. Jo, ne, jestli žádnou, nebo která z těch možností je špatně. A tady je jasné, že špatně je pod cenou. Jo. Cena se může psát s dvěma, no? pokud by to bylo třeba byla, získal jsem cenou zkušenost. Ale tady pod cenou, pod kým pod čím, sedmý pát o slova cena. Jo? Takže tak. Takže C29 <kly> a poslední cvičení. Tady to je zaměřené na to, které tvary jsou spisovné a které nespisovné a zároveň jsou ty tvary potržené tady v těch větách, takže to je, není tak hrozné. A co tu máme jednak? Oba podtržené tvary jsou v souvětí nespisovné, ale první potržený tvar může být v jiném kontextu spisovný. Takže to je ta věta A. Proč? Musíte ty auta přeparkovat, právě totiž začaly čistit ulici. Začaly bude vždycky nespisovné. Musí být začaly. Ale ty auta, v tomhle případě nespisovné, má být ta auta, protože auta jsou středního rodu, ale v jiném kontextu to může být spisovné. Třeba ty hrady spadly. A nebo to může být i zájmeno, že jo? Ty se máš dobře. Takže v jiném kontextu může být spisovné, ale tady ne. Dvojka, oba potržené tvary jsou v daném souvětí nespisovné, ale druhý potržený tvar může být v jiném kontextu spisovný. To je Dčko. První, vytisk něco, dvakrát vytisk smlouvu, má být vytiskl. A druhé, nemělo žádný potíže. Stejný případ jako ty auta. Jo, potíže má být správně žádné potíže, ale žádný v jiném kontextu může být správně. Žádný člověk ho tam nikdy neviděl, nebo cokoliv dalšího. Takže tady to je nespisovné, v jiném kontextu to může být spisovné, vytisk bude vždycky nespisovné. Kdyby to byl výtisk, tak už to je spisovně, ale vytisk ne třetí věta, první potržený tvar je spisovný, druhý potržený tvar je nespisovný, ale v jiném kontextu může být spisovný. <laughs> v tom by si člověk ztratil. Je to Proč? Zeptal se kamaráda. To je prostě správně. Kamarád bez kamaráda. Pán bez pána. A ze školy, uh, jaké pravidlo platí pro běžecké závody? Uh, tady má být jaká pravidla. Tak jsem zmátl sám sebe, když jsem to opravil, když jsem řekl, jaké pravidlo, to by bylo správně. Ale tady je, jaké pravidla, správně má být jaká pravidla, že to je množné číslo. A už jsem se vlastně odpověděl, že v jiném kontextu to může být spisovné, že kdybych řekl, jaké pravidlo platí, pro běžecké závody, bylo by to fajn. A poslední úplně úloha, druhý potržený tvar je spisovný, první je nespisovný, ale v jiném kontextu může být spisovný, C. Proč? Uh... Druhý tvar je spisovný, nevyklala. To je prostě správně. Tam není co řešit, nevyklala se, vyklala se. A tady to je pěkné, protože pevní tácky pod nohama židle zajistily. Um, to znamená, že v daném souvěti je to nespisovné. Proč? Správně má být pod nohami. Ale v jiném kontextu by to bylo spisovné. E, protože slovo noha e, většinou se používá ve významu jako lidská noha, že, jo, část těla. A ta má své vlastní skloňování. Jo, protože máme sedm částí těla ruce, oči, nohy, kolena, ramena, prsa. Jedno jsem vynechal, nevadí. Ale prostě máme sedm částí těla, která, které jsou vždycky v páru. Jo, máme dvě ruce, máme dvě oči, máme dvě uši, máme dvě ramena, máme dvě prsa a tak dále. A tady ty tvary mají vlastní skloňování. Protože v češtině staré, kdy se existoval nejenom jednotné čísla, množné číslo, singular a plural, ale existoval i dual. Že jsme měli zvláštní tvary pro slova nebo slovesa, která byla použitá v kontextu, že to dělají dva lidi, nebo nějak existují v páru. A tady ty výrazy, jako ruce, nohy, oči, uši, kolena, ramena, prsa, to jsou pozůstatky duálu. Takže pokud mluvíme o nohách jako, jako částech těla, tak bychom správně řekli, že prostě noha, nohami, nohama kopal do míče. Ale pokud mluvíme o nohách jako o částech židle, tak u židle ty nohy nejsou dvě, že? Jo? Tam jsou čtyři. A v tomhle případě má být správně nohami. Jo? A to tež, že jo? se říká, dítě mávalo ručičkama, ale ručičkami od hodin jsem propíchl sousedku nebo něco takového. Jo? Takže tady to funguje jinak. U těchhlech slov, pokud jsou užitá ve významu část těla a jinak, pokud jsou užitá nějak metaforicky. Jo, jako ramena jeřábů a ruce hodin, nebo ručičky hodin a nohy, nohy židlí a tak podobně. Takže tak, to je všechno. Doufám, že jsem to nějak vysvětlil. Doufám, že pokud jste devátáci, že vám to vyšlo pěkně ty testy. Pokud byste chtěli, abych udělal i další, protože jich bude víc, že můžeme. Pro mě to není zase taková práce. Díky za pozornost a čau.